Kričák. Tlustý a zvěsilý, čumící hrob. Ty dráty nejsou izolované. Kde je ten Francouzák? A je to. Počkej. Můj kámoš Ralf nám dal 50 tisíc, abychom jeho šedl upravili tak, aby ujel okruh pod 13 vteřin. Peníze nám ale jako docházejí. Musíme ty dráty dostat, které to nepůjde, pokud to nezvedneš. Pokud se tam ta převodovka nevejde, přijde na o 5 tisíc dolarů. To nepůjde, moment, vydej to. Ty radičky to dílo nedotáhneme, když tam bude tohle. Zakraceně.